Čus, zdravím za zpátku, další veda po dlouhé době, klasický, jako už tady zvykem, sorry za to, známe svý lidi. No jak vidíte podle názvu, vítám vás u prvního videa tady na kanále, možná posledního, snad ne posledního, ale hej, vítám vás u Among Us tady. Strašně moc lidí se po mně chtěli, jak na streamu, tak na Instagramu, tak všude, abych natočil nějaký Among Us a něco. Já jsem streamoval Among Us, už tak měsíc dozadu třeba, jenže na Twitchi teďko se bohužel museli mazat záznamy a všechno. Takže tuhle ty vrejka, když jsem mi přemýšlel, že bych vám hodil, jsem se stříhaný na YouTube, kde jsem to hrál s kamarádama. Žík, já to jsem hodil, bohužel jsem to musel smazat, takže nic z toho nezbylo. A další takovýhle hry s kamarádama asi už nesložím a hlavně to nebude takový ten první pocit, předtím to bylo úplně super. Ale jo, schválně, kdo z vás tuhle tu hru nezná? Všichni tuhle hru znáte, oblítil to úplně celý internet, ničeho nic. 2D hra, úplně jednoduchá. A přijde mi, že to hrál úplně každý snad. Kdo z vás to nehrál, tak si zakažte do komentářů, úplně nikdo takový neexistuje. A spíš mi napište, kolik desítek hodin nebo kolik hodin aspoň jste strávili na tuhle hře, protože já tak 20 hodin dost v pohodě, protože jsem na těch blbostech utopil, ale užil jsem si je velice, i když to byla ta hranější přátelství, tak jsem to velice užil. U tuhle hry je mega cool to, že normálně i holky, které normálně nehrály nikdy hry, jsem si myslel tak najednou, pum, hodina storíčka na Instagramu, že hej, skládáme lobby na Among Us, nejdeš s náma, takže... To je fakt úspěch u tuhle hry a zjistil jsem, že ty holky jsou často i lepší vodost než kluci v tuhle hře, což je úctyhodné. Každopádně, jak jsem říkal, bohužel dneska nebude nějaký zestříhaný gameplay, ale podíváme se pro změnu, doufám, že to ještě někdo nedělal tady na CZSK scéně a podíváme se na nějaký pěkný animace Among Us, který už vím, že existují mega dlouho, takže rozumím, že jste některý z nich viděli, snad ne všechny a snad se na to podíváte ještě taky se mnou společně. Každopádně, já jsem si ještě třeba tu dobrou, takže nevím, jestli jsou dobrý, jaký jsou, a to ale 145 minut zhlédnutí, což jste po mně možná viděli a pokud ne, tak se to podíváte poprvé společně se mnou. Pokud jste to viděli, jak se můžeme podívat společně, já jsem to ještě neviděl. Zajímá mě, v čem to je tak speciální. Jmenuje se to Among Us, ale je tam 99 impostorů a nevím teda kolik crewmateů, ale někdy jsem se tak cítil, že jako všichni ostatní jsou impostoři, já jsem jediný crewmate, protože nejlepší je, když tvůj kámoš je crewmate a chová se jako impostor. Jo, super zkušenosti. Každopádně, tuto hra do reálného života je podle mě dobrá průprava. Nebudu to už držovat. Plně sousedte, pokud se vám rychle líbí, nezapomeňte nechat like. Pokud to bude 2000 lajků, budu vědět, že chcete další nějaký Among Us video, nějaký reakce na Among Us video. Můžeme se tě podívat na nějaký nejvtipnější momenty ostatních lidí, když to hráli, nebo nějaký faily, co byste chtěli, můžete napsat do komentářů klidně. Dejte feedback, teď už to nebudu držovat a plně sousedte, jdeme na 99 impostorů Among Us. No ukaž. Pixel Kingdom, shoutout takzvaně. OK. To ten chat lítá jak blázen, já jsem teda nikdy jsem to nehrál přes chat, vždycky jsem to hrál s někým, že jsem s někým volal, to teda jsem se moc nevyznám možná, ale uvidíme. No ukáž, OK, docela narvaná loď, kdo z nich je schválně, je takhle Steve je jediný crewmate a ostatní jsou impostoři. Rozumím. Ještě mají cooldown, protože zavřeli ho tam, OK. OK. Jak to animujou, btv, to museli, no asi je to jednoduše nějaký jiný animace, ale... Kde má nějaký tásky? Proč nedělá tásky? Jo, jasně, že nikdo se podívá. Nikdo se nepodívá pod postel? Kam to je ta nejstarší schovka, která existuje? Týpeček vyleze z venty a nechal ji odevřenou. Steve využije situaci určitě samozřejmě, něco jiného udělá Steve. Ale jak to může Steve vyhrát? Všichni nemá ani jeden tásk hotový ještě. Tady všichni sledujou... WTF? Co se tam stalo? Nevím, co vybouchlo. O tom nevím, nějaký nový update v Among Us, já jsem to dlouho nehrál, já jsem to hrál tak před měsícem, jak říkám, a naposled tak 3 týdny dozadu, takže jestli něco od té doby předělávali, tak o tom nevím. OK, druhý task hotovej. Nevím, proč teda nechávají impostoři. Vypadá elektřina. A... Jak to, že jeho... Oni ostatní neví, že... WTF? Oni se zabili navzájem impostoři, nebo co? Tady to nechápu, kámo, jak teda funguje teda. Chodící krabice, rozumím. Někomu to není divně, tam je krabice. Nikdo ji nezvedne. Ok, oni odsunou akorát. Teď ji budou odsouvat sem a tam. A, ok. Týpek odnese sám toho týpka a sám sebe. A už ho hledají ve ventě, ok. Zajímavá animace zatím. Oh shit, Steve. Steve je konec. Asi. Tohle to už nevymyslí Steve. Nebo vymyslí? OK. To zajímavá animace. Další crewmatey. Jo takhle. Takže týpeč a Batcrab normálně, to je dobrý easter egg na Half-Life, pokud na ho nevíte, tak headcraby. No, to je jedno, pokud nevíte, tak jste zoomeři až moc velký.
než se z těch chudák hopila k sobě. A ostatní nebyli připoutaný. Týpek to hodně vymyslel. OK, respectable. Respectable vítězství. Kámo, tohle je dost chytrá, dost cool animace. Jsem rád, že jsem si ji nechal teďko na video. 10 z 10, za mě 10 z 10, OK. Každopádně, tohle ten kanál vyprodukoval ještě jednu super video, který taky jste mi posílali na Instagram. A jmenuje se to Among Us, ale je tam 1001 hráč. Má to 23 milionů zhlédnutí, je docela nový, takže týden starý, když se na to podíváme. Má to 3 minuty. To minulý bylo super, tak ukáž další animaci, jak tohle to funguje. OK, 99 impostorů, ale je tam k tomu dalších 900 lidí. OK. Zase vidím Steve'a, vidím Headcraba. Emergency meeting. Jo, to je dobrý meeting. Jo, určitě někoho vyvoutuju, co to je? Spaceship Overlords, jakože to je přetížený ta loď. What the fuck, kámo. To jsou sci-fi animace tohle. Jsem si, že to bylo nějaký normálně jako in-game animace, ale asi by se stalo něco takovýho, kdybych tam bylo tolik. Že ta loď se rozpala na 4 kusy a Steve skočil s kámošema a umřel mu Headcrab. To ne, kámo, chudák Headcrab, teda Bedcrab. To je krab do postele. Jeho plišák nějaký. Ty jména jsou zajímavý některý, je Not Sus. Týpek, co není podezřelej, tak někoho zabil. Pěkně. Další týpek ho vykopnul. GG well played, easy. Ale se když tam je další impostor na ty části lodi. Teď neví. Takže Steve no má se toho nebál a přeskočil no má z komunikačky nahoře až do shieldu. To je borec. Sus? Ten si myslí, že týpek je sus? On nevládal svýho kámoše. A, crewmate je sus. A utíká, doufám, že ostatního vyvoutujou. Ne, oni vyhodí toho oranžovýho. Oni jdou vyhodit toho oranžovýho, to je chudák. Viděli jste to tam vpravo? Mezi tím Steve volá o pomoc, jelikož to loď se rozpadla a volá na jinou mapu. Počkej, co to je za hudbu? Dobrý, to je samý copyrightovaná, týpci tam měli party zrovna. A to ten týpek si myslí, že... WTF? Oh. On si myslí, že modrý je sas. On zabije jako červený někoho jiného. Wow. Takže takhle. Vyhodili chudáka Steve'a, který nebyl impostor. Ale možná, že přežije. Nebo? O! On chytil wire. Týpek chytil wire. Emergency meeting a tam je jeho plišák. Let's go. A spadli zpátky do medbay. Ne. Chudák Bedcrab. Všichni ho chtěli ale chytit. Všichni se spojili, aby ho chytili. Oh, to je moc pěkný. Kamo, tyhle ty animace jsou takový handsome prostě. Takový nice. A impostor... 1v1. Easy. Furt je to 1v1. Ale krab by mohl pomoct. Co dělaj? Zase vyhráli napad. Let's go. OK. Happy end. Spravedlnost existuje. Let's go. Jsem spokojen. No, tady mám top 500 funniest moments in Among Us, co si můžu nechat na příště. Mám tady taktéž ještě nějaký další animace, jako třeba Among Us RTX, což je mega cool, že se tady na pár vteřinách podívat, co lidi vytvořili k Among Us. Je toho plně spoustu na internetu, koukejte na to, tady nějaký týpeček ve 3D, normálně se relogují do hry. Absolutně netuším, jak tohle to udělali, jako jde to další animace, jo. Asi nebude extrémně těžké, ale je to mega cool. A já bych to třeba nezvládl. Týpek tady swipe card plně neudělal ani na 10. pokus, klasicky. A hej, too fast, try again. Too slow, try again. To je klasický těžký život. Crewmate. Špatný přečtení. Nevím, k tomu potřebujete prostě mít cit. Ale kdo to tady vylez? Kdo se tam odsnul? To je o kuchni. Kuchne ho, nebo co je? No. Pistolí? WTF? Chudák. Kdyby udělal ten card swipe na poprvý, tak to má. Ale modrý z toho všiml. Ale tam je zelený.
Tak to musel být zelený. Ne. Zelený smí si to být modrý. A je konec. Je venku? Je venku, ale nemůžu tady pouštět tuhle ten song, pane bože. Každopádně, tady byla taková ukázka animace, co lidi vytvořili. Je toho spousta na internetu. Záleží na vás, jestli chtěli se podívat společně, abych to prohlédl, našel ty nejlepší. Tu ty dvě byly mega cool, viděl jsem, že budou dobrý, vy jste mě posílali mega moc krát, měli miliony zhlédnutí, takže ještě aby nebyl dobrý. Každopádně, můžete posílat další na Instagram nebo tady do komentářů. Já doufám, že jste videjku užili, jste se vyrelaxovali, zabavili. Já velice, po dlouhé době jsme se opět viděli, doufám, že se vám chyběl, vy mě ano. Kdybyste chtěli vidět mě víckrát, ale zároveň musí já teda bavit Valorant, tak můžete přijít na Twitch, to už asi víte. Každopádně nebudu zdržovat, díky, že jste to dokoukali až sem. Pokud byste chtěli vidět víc tvojí videa, aby vám neutekli, můžete sem prosím fakt až odběr. Příští video tady bude asi opět z Valorantu, ale pokusím se, pokud bude velký zájem z Among Us contentu udělat co nejrychleji další nějaký reakční video, ne až za další týdny, jako vždycky, ale třeba za jeden týden. A to se vyplatí. A to se vyplatí. Sorry, bohužel, mám jako vytížený režim. Každopádně, jak jsem říkal, ještě jednou, pokud jsem vyrychlil, můžete nechat like, pokud to bude vědět, ale končím další pokračování nějaký reakce na Among Us momenty, protože hej, co si budeme, zase takový ty let's play videjka, když jsou mega zábavný a všechno, už udělal úplně každý a nevím, jestli bych toho mohl přidat tolik do svého let's playe, gameplaye z Among Us po takové době, co to lidi hrajou. Plus nevím, jestli vůbec bych sehnal kamarády na to, protože už to moji kamarádi nehrajou, bohužel. Každopádně, to je všechno, nebudu to zdržovat. Díky moc, že ještě jednou jste se dívali. Opatrujte se, buďte na sebe opatrný. Kdyby cokoliv, nějaké otázky nebo něco, můžete psát do komentářů, já ještě jednou moc děkuju. Mějte se zatím krásně. No a brzo, u dalšího videa se nás budou potěšit. Žádný blbosti. A naskle!